vystřelili jsme Alzáka do vesmíru tam, kam patří. Jelikož nás tenhle zelený mimozemšťan šikanuje už 18 let, rozhodli jsme se mu nadělit k 18 menší dárek a vystřelit ho zpátky do vesmíru. Takže jsme zajeli do Alzy, koupili rovnou 2 Alzáky a šli experimentovat. Ještě před samotným vzletem jsme se rozhodli zjistit, jestli Alzák hoří. Hoří hovno? Jdeme na druhou várku. Hoří. A teď už nadešel čas na Alzákův slavný let do vesmíru. Tak jak vidíte, Alzák už je tady krásně postavený, je připravený na svůj poslední let domů. Tak doufáme, že nám odletí a už se nevrátí. Alzák nám hoří. Ty kráso, tak to jsem nečekal, dámy a pánové, to bylo naprosto, to byl asi nejvíc extrémní odpad tohohle z toho roku. Bez legrace, jsem se podíval, jak to Alzák rozdejchal nebo nerozdejchal. Cože? Alzák naprosto v pohodě žije. Ty krásko, jenom tady ze spodu je malinka to ohořelej, ale jinak, že by se mu něco stalo, já jsem čekal, že mu bouchne třeba ta hlava, ale Alzákovi opravdu hlava nebouchla. Je naprosto v pořádku, vidíte, že uletěl třeba tak 5 metrů maximálně. Tak dámy a pánové, Alzák to přežil, to znamená jediný, že máme teď objednanou od našeho sponzora nejsilnější rachitli v celé Evropě. Takže tu do něj potom navlečeme a to si myslím, že Alzák odletí daleko pryč. A tady už ji máte. Naprosto brutální raketa z e-shopu pyroking.cz, která by měla vynést Alzáka do vesmíru a navždy s ním skoncovat. Po neúspěšném pokusu s Doom Boom rachejtlí, která je jedna z těch nejsilnějších, tady máme opravdu nejsilnější sehnatelnou rachejtli v Evropě, je ta největší, měla by být ta nejsilnější. Zatímco jsem tady já kecal, tak odpoleč to přilepil krásně, tady máme Alzáka připraveného, přiděleného k té nejsilnější rachejtli. Opakuju, pyroking.cz. Doufám, že po 2 nezdařilých pokusech tento pokus bude ten největší a nejlepší, že Alzáka vystřelíme do vesmíru nebo ho odpálíme úplně na cucky. Pokud se vám to video líbilo, jak ničíme Alzáka a vracíme mu to, jak nás šikanuje několik let z televize celý rok a o Vánocích obzvlášť, třeba 100 tabletů týdně, že jo, všichni známe, tak nám to napište do komentářů, dejte tam vědět, jestli chcete víc ničení Alzáka nebo nějaký další podobný zajímavý videa a my jdeme na to. Odpalovači, přišel Alzákův čas. Už nám to hoří, dáme páne, už nám to hoří. Hasínáme, jdeme pryč. O můj. O můj bože. Jdem ho najít? Dámy a pánové, tak tohle bylo brutální, to jsem nikdy nečekal, to je asi nejepičtější výbuch rachejtle, který jsem neviděl, jelikož to je snad největší rachejtle, kterou jsem snad kdy mohl spatřit, dámy a pánové, to obrovská rachejtle, brutální rachejtle, extrémní rachejtle, super, ale teda nebudu šetřit, protože to bylo opravdu šílen. Pokud chcete vidět další odpal Alzáka nebo něco dalšího s Alzákem nebo dalším zmetkem, který nemáme rádi, jakožto společnost, dejte nám vědět, dejte nám taky vědět, jak se nám líbil ten odpal, protože to bylo naprosto šílen za mě, bylo to brutální, vzali jsme to nejsilnější, co jsme mohli, a taky to tak vypadalo, ten rozptyl toho výbuchu byl třeba 50 metrů, opravdu brutálně velký, my hledáme Alzáka, ale myslím si, že ho nenajdeme, protože Alzák je na cucky, dámy a pánové, to byla taková rána, že to letělo skoro až k nám. A tam co samozřejmě doma zkoušejte, my ten bordel potom uklidíme, jdeme sem ještě za světla a uklidíme prostě vždycky všechny věci po pyrotechnice, takže se nebojte, jsme ekologičtí, nebo snažíme se být, sbíráme vždycky všechny rachejtle, špejle, cokoliv z toho zbylo, sbíráme. Já vám přeju veselý Vánoce a šťastný nový rok, pokud se tady někdo, kdo nás nebude sledovat dál, tak děkujeme i tak, že jste se podívali na tohle speciální video. A u dalšího videa příští rok zase nazdar. Dámy a pánové, podívejte se, co jsme našli po 5 minutách hledání, opravdu jsme tady chodili jak blázni. Co jsme to tu našli? Alzák dopadlo takhle. Pokud si pamatujete, jak vypadal předtím, tak mám tady srovnání, tak máme tady jenom hlavičku Alzáka,
Takže, máme tady jen hlavičku, my už s ní nic dělat nebudeme, ale pokud byste měli třeba zájem, abychom vám ji poslali, nebo chtěli jste nějakou soutěž o tu hlavičku, protože je velice raritní, vybuchla opravdu pod největší rachejtlí při Alzákovo prvním letu do vesmíru. Hlavu toho Alzáka astronauta vám samozřejmě pošleme. Nicméně napište nám třeba do komentářů, pokud byste věděli, co si mu dělat, třeba nějaký další odpal, nebo ho třeba zapálit, vystřelit do vesmíru, vzít katapult, cokoliv, my se tomu nebráníme, jakýkoliv nápad bereme a čím šílenější, tím lepší. Alzák se s vámi tímto loučí a třeba zase nikdy nazdar, Alzáku. Kdyby bych chtěl třeba separátně jeho ruku, tak je tmání, to je Alzákova ručička. Alzák kosmonaut je docela na dračku, ale ručičkou mává. Alzák vám mává, dámy a pánové, nazdar Alzáku. Máš už svoje nejlepší doby za sebou. Nazdar. Samozřejmě bereme tu odpalovací tyč, kterou jsme tu měli, nejsme prasata, akorát jsme se ta brutálně vymáchali. No, nic nevadí, dámy a pánové, taková je cena odpalování. U dalšího bombového videa, nazdar. Teď jsem odtrhnul Alzáka, jak si hraje. A jelikož to Alzáko samozřejmě bereme tu odpalovací tyč, nebojte se, že bychom ji tady nechali, nejsme prasata, všechno uklidíme, jsme se, to nemůžu tam dát. Samozřejmě, bouchněl s tou rachytlí. Cože? Bouchněl s tou rachytlí. Jo, dobře. Co se stalo? Tak můžeš. Dobrý. Dej ho nahoru. Vystřelení do... Já si myslím, že vole, takhle to asi fungovat nemá, ale nevím, fakt nevím. Prostě... Alzák připraven k odpalu. Nenávidíme Alzáka, tak zkusíme, co Alzák vydrží proti tadyhle našemu spreji. Tak tohle je Alzák po prvním použití a je vidět, že Alzák toho moc nestrpěl. Hoří strašně moc. Se dohoří na to. Dneska si jednoho Alzáka odpálíme tohle s tou rachejtlí, prostě ho takhle na to nasadíme a necháme ho odletět zpátky do vesmíru mezi mimozemšťany. A druhýho Alzáka uškvaříme plamenometem, respektive zapalovačem, to se připravte, bude to za chvíli. Alzák nám hoří. Ty kráso, tak to jsem nečekal, dámy a pánové, to bylo naprosto... To byl asi nejvíc extrémní odpal tohoto roku.